Letošní noc divadel v Klitspirově divadle se nesla v duchu oslav z tého výročí založení Československa a vzpomínek na 17. listopad. Akce byla slavnostně zahájena před budovou hlavní scény Klitspirova divadla už odpoledne, kdy zdravici pronesl legendární bývalý starosta Hradce Králové Ulrich v hereckém podání Jana Vápeníka a také Tomáš Garrigue Masaryk, kterého stvárnil Lubor Novotný. Letos si připomínáme nejen 100. výročí vzniku republiky, na němž jsem měl tu čest se podílet a být součástí budování demokracie, ale také výročí, která tuto demokracii dusila a ohrožovala. Bylo toho ale mnohem více, co Klitspirovo divadlo nabídlo. Návštěvníci se mohli tradičně v komentovaných prohlídkách podívat do zákulisí hlavní scény Klitspirova divadla. Na jeviště do šaten, na místa, kde se hýbe s kulisami a kde pracují osvětlovači. Zblízka si také mohli prohlédnout divadelní kostýmy a přiblížit se k hercům, kteří divadlem sami prováděli. Na tomto místě to ožilo i ve večerních hodinách, na kdy byla připravena vzpomínková akce k 17. listopadu. Bojí se politických vězňů, bojí se rodin uvězněných, bojí se dnešního večera. Na své si přišli i příznivci muziky, především kapely Mastix, složené z herců divadla. Živo bylo v divadle i kolem něj až do pozdních večerních hodin a lidé si tak důstojnou formou připomněli nejen noc divadel, ale také významné historické mezníky naší republiky.